Nebudu doufat, že se tak stane a obsah snad si tě najde a vnikne zornicemi skrze šťávou nasycenou, respektive naplněnou komůrku a síň tvé oční bulvy, kde se obraz převede na informaci, vedenou po dráze očního nervu. Spoj z oka do náležitého centra v mozku je připraven a vyjíždí právě teď a v souladu s rytmem v pravidelném intervalu po konkrétní lince, i s nerudným šoférem. Ovšem výhodou je, že zde se neplatí penězi, nýbrž pouze vůlí žít. Již celkem neobvyklé slovo to nýbrž, že modrá obloha, mléčné hrady mraků a typická keckovina, která se uvolní vždy, když bota zvlhne. Ať pouze z deště nebo rosou, nebo i řádnou porcí poctivého potu, který spolu s prachem, uvízlým na lepkavém povrchu nožní kůže, zvláště v diskrétním depozité mezi prstí, dokáže v relativně krátkém čase vykouzlit až omračující puchy, zkrátka kecky v létě a jejich hlavní specifika už pěknou řádku let. Zdá se, že jejich lehký pružný koncept vstoupí do zóny nadčasových módních evergreenů a tyhle bodky budou kapkat po povrchu planety dlouho potom, co my, nyní zde, odsud též odejdeme, od této chvíle řekněme za 55 let, bude tu dál, ten svět a po něm stále hopkat i kecky, tou dobou možná už zcela bez zápachu. A bude tu svět, tu tenhle, nyní ještě také náš, bude tu i se svými jary, léty, podzimy, sněhy a bezesporu ledy. Ale to chce klid. Sound systém Agnes je na cestě i dnes, přesně tímto směrem. A k velikému štěstí se i blíží. Zbývá zvolnit, obrnit se a čekat, protože dobrovolný únik volí opravdu jen někteří, zbytek stále ještě vděčně dejchá, byť výhrady samozřejmě zaznívají. Na palce, které mnohým zahnívají, obuv nedostatečnou nebo žádnou, posterý pokrývkou, ručníkem, ledničkou, židlí, telkou, žehličkou. Jenom takhle udělám ručičkou, knoflíkem, čudlíkem, páčkou a ventilem a hned jiskra ven a kapky chytat kyblíkem, svítí, topí, suší, hřeje, peremeje. A ty jenom u telky séroš nebo živý vysílání o lidech, co už nemají síly a dál nebydlí v bezpečným a pohodlným bydlení a zamknutí. Mezi popelnicemi a stany, mezi popelnicema, sídlištěm a chatrčí v lese. Klidně čerstvě vymyšlenej a vymydlenej a trochu vymodlenej stupidní a jinak jednoduchý příběh o zahradní boudě stranou, ale stále skoro ve městě, kdy město cenným zdrojem prostředků k přežití, nacházených v odložení, odhození, v říši odpadu. Knihy, vajgly, potraviny, kosmetika, oděvy, obuv, plus předměty nevšední a vzácné z čeledi sběratelství, jako šperky, bankovky, mince, sošky, těžítka a vůbec historická artefakta jako sklo a keramika. Nesčetno použitých obalů s různými předměty, vyskytující se zřídka, ale přeci. Kdy elektronika nebo jiné předměty denní potřeby náhle a tedy nečekaně v popelnici nebo koši, je v skutku rozlehlá a nejspíše i mocná. Ta světová říše všech odpadů. Sběrač skromný tedy na okraji města ve skrytu v poustky sebe obrací a vyráží jen, nejlépe za tmy, kdy puzen získat další nalezené zdroje pro naplnění životních potřeb, jako mít se kde opláchnout, kam ulehnout, co ubalit, co ukrojit a namazat, co oblíknout a mít se kam a za čím uvolnit a projít. S baterkou a batohem do ulic mezi kontejnerová stanoviště, mnohde dokonce i pod střechou i pod kamerou. Otevřeš totiž při troše štěstí víko a najdeš prostor vyplněnej buclatejma bublinama odpadkových pytlů, který jsou narvaný bordelem z domácností, kde krom obvyklýho sajrajtu lze nalézat i mnohé, jako zlatý řetízek nebo drogy. Použitý dámský spodní prádlo, který kundou nádherně voní. Že když si otevřel víko, bylo to první, co jsi ucejtil, a jinak tvrdě spící pták se náhle budí s řevem a už se řítí, aby dohlédl, jak se rozum chladně zmocnil nenadálého pokladu a opatrně jej dle povelu ručičky zbalí a opatrně vsunou do nejčestnější lóže některých z kapes, na který lze upevnit spolehnutí a z takto upevněného spolehnutí podnikat směle další výpady směr oslabené vnitrozemí. Hňupe tupej. Doma se to s posvátností vybalí a ejakulace bude natolik intenzívní, jako už dlouho ne. Povšimněte si prosím, no jen si pořádně povšimněte, s jakou prudkostí a spěchem mrtka z čuráka stříká.
Takovej fofr, nač ten spěch, má snad nastat konec světa. Mrtka si to valí jako střela a flus, áha, ano, áného, čurák stojí hlavně ráno, málem i u mrtvýho, jako bys měl povinnost ještě než vstaneš, hned zadělat na novýho člověka, kdybys snad náhodou někoho musel sejmout nebo někdo tebe, abys zajistil náhradu za sebe, pokračování, protože show se nesmí zastavit. To by jinak bylo konec srandy a na dlouhé období 100 milionů let by povrch patřil opět jenom větru, písku a kamení a tvorům, kteří sotva dovedou být natolik zábavní jako celé holé lidstvo, které se po okolí šíří pohlavním stykem. Mrtka z čuráka střílí rychlostí, jako by před něčím utíkala nebo se snažila něco kurva rychle stihnout, jako by přeskakovala z hořícího padajícího žebříku těsně kolem budovy, která je celá jednou obří gabriolet terasou s polonahejma skvělejma a světejma kreténama a šílencema, takže si zachráněná, skocpičo, takže no stres, tuhle rundu zařizuju já. Šupáche miláčku šup a šup, miluju tě, já tebe taky, tak tedy díky a papá, musím letět, všichni pospíchají, i mrtka, musím stihnout autobus. Na tryskové letadlo nemám dostatečný sociální kredit ani kreditku. Před čím můžeme tak utíkat? Od prazdnoty, od temnoty, která jako bláto kápne na noty i bílý kalhoty a nikdo neuvěří u večeře story, že to rozhodně není gratulační hovno a ani jinak se nebudu s nikým v zápěstí tisknout ani v křeči oplétat obětím v neexistujícím dojetí. Ty punčo pančo. Kalhotky totiž, když je tělo nosí, dokonale do sebe pohlcují všechny pachy, zvláště ty ze zvrásněných záhybů zákoutí tlakem světa zmuchlaných pisků i paprsků kolem řitního středobodu, který disponuje možností i schopností se rozevírat, stávat se otvorem a vypuzovat odpadní produkt tělesného vegetativního režimu přebývání v živoucím organismu s přenádhernou kundou, která opravdu dokáže přehlušit celou popelnici, lásko, až takovou máš moc. Je to celé až poněkud čarodějné. Pachová pečeť, biometrické razítko. Průkaz průleznosti. Nastaví se otvor. Přikročí pnutím. Bez pnutí nemí penetrace. Pach okamžitou platností potvrzuje přítomnost konkrétních reálií a živočich tedy zachytil signál rozklíčil zprávu o přítomnosti objektu, potenciálního cíle, ale ke škodě jen ve formě části oděvu, bez živé iniciace děje, s lechtavým rizikem případného zapojení. Mezi stanovišti kontejnerů s komunálním odpadem a modrá papír, žlutá plast, nakukuje všude, městský hledač, bez smluvních závazků a povinností, na sociálních dávkách, jen on a jeho dobrodružství, ten život v chatrči a mezi víky, dnes nověji i s mobilem, na místo dosavadního plamene svíc a petrolejek a knih, příběh za příběhem, den co den, bez kolejí a kmitu, zcela bez limitu.